Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 27. července a od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou trochu nervózní týden, vidíte, že ten závěr týdne neproběhl úplně ideálně. Na akciových trzích v Americe jsme klesali o půl procenta až procento, v Evropě ty ztráty byly ještě výrazně vyšší, vidíte, že německý DAX odepsal 2% a v podstatě všechny ty hlavní indexy klesaly o více než procento. Ten sentiment na trzích je částečně negativně ovlivněn především těmi tématy koronaviru, obavami z druhé vlny. To jsou věci, které samozřejmě dál negativně doléhají. Do toho ale jsou zase nějaké pozitivní zprávy. Máme tady tu výsledkovou sezonu, která zatím zdá se, že by snad mohla nějakým způsobem být docela v pořádku, když jsou tam výjimky, které ty indexy poslaly níže. Co je docela pozitivní, je to, že zatím se zdá, že to zotavování americké, evropské ekonomiky pokračuje. Samozřejmě to slovo zatím je strašně důležité, protože uvidíme, jaký dopad bude mít druhá vlna na tu finální situaci. Ale když se podíváme třeba na ta čísla jenom ve Spojených státech, tak ještě stále brzo o něčem úplně spekulovat, ale co je pozitivní, je to, že to nějak jako výrazně dál neroste ty počty nových případů. Vidíte, že ten nárůst tady byl docela výrazný během toho června, ale v červenci zdá se to stabilizuje, ta čísla okolo nějakých těch 60-70 tisíc, což pokud by vydrželo, tak by byla samozřejmě velmi dobrá zpráva, protože ty obavy tady byly z toho, že ta čísla porostou ještě výrazně výše. Takže tohle je možná nějaký signál, že by snad ta situace mohla být lepší, než se třeba původně zdálo začátkem tohoto měsíce, kdy ta čísla pořád rostla. Ty počty obětí jsou o něco vyšší, ale taky zatím nějak výrazně nedostou, když tady samozřejmě je určité zpoždění, takže stále ještě čekáme. Budeme si muset počkat trochu více, ale tohle je také něco, co zatím dává naději, že třeba to omezování těch jednotlivých ekonomik, zabránění tomu otevírání jednotlivých ekonomik může být třeba pomalejší, než jsme se původně mohli domnívat začátkem tohoto měsíce. Jinak ale samozřejmě čas od času ty nové ohniska se prostě objevují. Nejpozději, teďka přichází zprávy z Číny, že to máme nové ohnisko. Co je docela problém, je třeba situace ve Španělsku, kdy teď naposledy, vlastně jenom pár týdnů poté, co Británie dala Španělsko na list bezpečných listů, tak teď o víkendu uvedla, že se každý turista vracející se Španělska musí podrobit dvoutýdenní karanténě. Takže to samozřejmě není dobrá zpráva pro Španělsko, pro ten turistický ruch, protože přece jenom Británie a Britové jsou významní přispěvatelé do národního produktu, co se turistiky týče. A tím, že se musí podrobit karanténě, tak pravděpodobně ten příliv turistů z Británie bude výraznější. A to jsou věci, které samozřejmě budou mít negativní dopad na Španělsko, pokud se to stane v nějaké další zemi, tak na ty další zemi a tak dále a tak dále. Takže tyhle ty částečné uzavírky některých ekonomik, nějaké další zavádění nových opatření, konec konců vidíme to i v Česku, když to je to třeba ještě tak agresivní, tak jsou věci, které můžou mít na tu ekonomiku negativní dopad a budou bránit v tom jejím postupném zotavování. A čím déle budou bránit v tom postupném zotavování, větší náklady ponesou státní rozpočty a tak dále a tak dále. Takže tohle jsou věci, které samozřejmě ten trh znervozňují a znervozňovat ještě asi nějakou dobu budou. Jinak, co se těch dalších nějakých nových fundamentů týká, teďka přes víkend se objevila zajímavá zpráva, americký ministr financí navrhuje nový fiskální balíček. Poté, co se dohodl vlastně s Bílým domem na nějakých základních pravidlech, tak ten balíček mimo jiné obsahuje za měsíc srpen šek pro Američany ve výši $1,200 a balíček by měl být ve výši, nebo neměl by převyšovat částku $1 bilion a má obsahovat také další finanční prostředky pro zajištění testování nebo $100 miliard určených pro školy na jejich znovu otevření. Co se těch $600 týdně, jakožto podporu nezaměstnanosti týká, tak tam zatím nějaká dohoda úplně ještě není na světě. Každopádně republikáni chtějí omezit ty počty lidí, kteří budou mít nárok na pomoc nezaměstnanosti, mluví se o nějakých 70% lidí by měli pouze nárok oproti tomu předchozímu šeku a tak ještě nevíme, jak velký ten šek jako takový bude.
Každopádně republikáni by měli mít už teď v pondělí nějaký svůj návrh toho fiskálního balíčku, který by teda neměl převyšovat jeden bilion dolarů, řekl 1 miliardu, a 1 bilion dolarů by neměl převyšovat. A problém ale je v tom, že tohle je teprve ten republikánský návrh, se kterým vstoupí do těch jednání s demokraty. No a demokrati, ten jejich návrh se pohybuje někde kolem 3,5 bilionů dolarů. Takže teď se musí někde potkat. Já si myslím, že se potkají blíže republikánům, že to bude mezi třeba 1,5 až 2 biliony. Ale ta jednání mezi demokraty a republikány, ta teprve budou začínat. To, že republikáni dali do toho svou návrhu ten šek 12 dolarů do srpen, tak by mělo trošku ulevit možná lidem teď v těch dalších týdnech. Ale otázkou je, jestli to je všechno, jestli prostě dostanou jenom 12 dolarů a nebudou mít do těch 600 dolarů podporu, tak v podstatě ta situace se jim zhorší řadě z nich, protože samozřejmě ta podpora je vyšší. Takže tohle bude věc, která teď vlastně bude docela téma a uvidíme v těch nadcházejících týdnech, jak se tomu nebo dnech, jak se postupují republikáni demokraté, jak bude vypadat ten další podporný balíček a tak dále a tak dále. Tohle tedy budeme sledovat. Jinak, co se toho minulého týdne týče, tak možná mnohem zajímavější než ta situace na indexech, kde přece jenom v tom minulém týdnu jsme trochu klesali za těch posledních 5 dnů indexy Nasdaq nějaké procento, Evropa šla tak nějaký 2% až 2 do záporu. Tak asi zajímavější než tady tohle je to, co se děje na Forexu, protože a nejenom na Forexu, protože jsme včera byli svědky v noci ze včerejška na dnešek, teda dalšího toho, vlastně dnes ráno, dalšího oslabení amerického dolaru, který teda výrazně slábnul v tom minulém týdnu i v tom předminulém týdnu. Aktuálně už jsme na eurodolaru nějakých 1,17, s tím, že znovu musím zopakovat, že ono to úplně nesouvisí s tím rozdílným vývojem měnové politiky nebo něčím takovým, protože když se podíváme na ty dluhopisové výnosy v Americe, tak v podstatě ty jsou víceméně stejné. Amerika 6-10% výnos v případě ty 10-letý splatnosti, ty výnosy v Evropě se taky zase až tak moc nepohybují v těch minulých týdnech. Německo minus 0,45, takže z toho hlediska úrokového spreadu tam žádné velké změny nenastaly a přesto nám dolar výrazně ztrácí, což zřejmě souvisí s tím, že investoři prostě začínají od něj odcházet do nějakých, řekněme, rizikovějších aktiv, možná nějaké spekulace na to, že přece jenom ta americká měnová politika byla více expanzivní a že to bude mít dlouhodobě negativní dopad na dolar, než třeba ta měnová politika těch ostatních zemí, regionů a tak dále. Každopádně dolar nám slábne a to přispělo k docela výraznému růstu drahých kovů. Vidíme, že zlato už dnes překonalo historická maxima. To byly, myslím, někde na těch 1928 nebo 1930, no každopádně už jsme na to úrovni byli. Takže nové historické maximum na zlatě, hurá. A stříbro taky. Jo? Vidíte, že ten pátek a dnes ráno by velmi prudké růsty na těch drahých kovech. Dnes ráno znova prostě během té asijské seanci po té půlnoci tam takovýhle spike to předvedlo. No a jsme na 24 dolarech, takže opravdu výrazné rally, které zdá se začíná trošku propisovat i do krypta, protože krypto nám posledních dnech taky docela výrazně dostal. Teďka přes víkend Bitcoin vystřelil v podstatě o nějakých 500 dolarů a dostali jsme se, nebo i více, dostali jsme se na 10 200 dolarů. Taky docela zajímavá záležitost. Mám pocit, že v tom kryptu zase nic tak úplně nového se neobjevilo, takže spíše bych to přisuzoval právě tomu slabšímu dolaru, tomu, že lidi jdou do drahých kovů a do takových těch antiinflačních aktiv možná a krypto tam taky hraje trochu roli. Což na druhou stranu asi není úplně fundament, který by měl kryptu nějak jako pomáhat k nějakému tomu zásadnímu spajku, takovém, jak jsme viděli v těch minulých letech. Ale je to něco, co by mohlo nastartovat třeba nějaký trend, který by trochu mohl pomoct tomu kryptu dostat se z toho range, vlastně, ve kterém se drží už nějakou dobu. My se v podstatě pohybujeme na té horní hraně toho konsolidačního pásma širokého docela mezi těmi 8,5 až 10 000, 10 300 nebo chcete-li, no v podstatě tohoto pásmo, které jsme se drželi od zhruba, kdy to bylo května letošního roku. Tak uvidíme.
a jestli ten růst bude pokračovat na drahých kovech a na kryptu. Jinak teda dolar slabší samozřejmě na těch dalších měnových pádech, Libra rovněž silnější vůči dolaru nějaký 1,28, když se podíváme na Japonec, tak i japonská měna dokázala zpevňovat vůči dolaru, možná trošku ku podivu, aktuálně už nějakých 105,60. Tohle je vlastně Kanaďan, který dnes ráno rovněž roste, v tom minulém týdnu taky silnější, Australan rovněž silnější v minulém týdnu, Novozelanďan se vrací na ty svá maxima z minulého týdne, takže dolar, téma slabšího dolaru je, si myslím, něco, co i v tomto týdnu bude trh hodně řešit. Navíc máme tam zasedání americké centrální banky, takže to může samozřejmě s tím dolarem taky trošku pohnout, když se tam nějaké velké změny nečekají. Ropa WTIčko 41 a Brent 43 dolarů za barel. Takže zajímavé věci se dějí. No, v ten nový týden, jak už jsem trošku naznačil, máme tam Fed ve středu. To může být docela zajímavé, i když se tam asi nečeká nějaká úplně zásadní změna v té měnové politice, protože ta měnová politika už teď je jako silně rozvolněná a ještě vlastně dlouhou dobu rozvolněná zůstane, takže tady spíš zajímavá bude třeba ta tiskovka. Do toho máme tam HDPčko z Ameriky, vidím ve čtvrtek, máme tam nějaké PMIka z Číny. Takže v tomhle tom směru docela zajímavá záležitost, plus samozřejmě pokračuje nám výsledková sezóna. A ta se teda rozjela už v tom minulém týdnu, a teď tam budou padat ty velké techy a další velké společnosti. Takže výsledková sezóna určitě taky jeden z těch zajímavějších faktorů dnes, co tam máme. Z těch zajímavějších věcí Hasbro vidím. Dnes tam to zase až tak moc není. Universal Health Services možná. Takže výsledková sezóna taky je jeden z těch důležitějších faktorů. No a téma americko-čínské vztahy samozřejmě. V tom minulém týdnu se to začalo trochu řešit. Pravděpodobně to trh bude nadále sledovat, plus jakékoliv další nové zprávy ohledně koronaviru a ohledně toho dalšího šíření nemoci. Pokud by se stalo to, že v tom nadcházejícím týdnu zase nějak jako výrazně neporostou ty počty nových nakažených, tak třeba někdy koncem týdne by se tohle mohlo stát docela tématem, jo? Že bychom se třeba začali bavit o tom, že nakonec ta druhá vlna nemusí být tak silná, jak se původně tak domníval, co by teoreticky mohlo tomu té hladě na finančních trzích trošku pomoci. Takže uvidíme, tohle určitě budeme taky sledovat. Přemýšlím, jestli ještě jsem něco nechtěl, ale myslím, že ne, takže to asi vše a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi zanechali pod mým pátečním ranním komentářem. Zdravím, Erdo, vzpomínali jste, že programujete v Javě, můžete trochu detailněji povídat to, co programujete? Ne, v Javě, v JavaScriptu. Ale trošku PHP, v podstatě weby, databáze, no, tyhle ty věci. No, musím trošku ten mozek zaměstnávat. Mě to docela baví. Já jsem dělal dřív, pak jsem si dal pauzu, teď jsem zase začal trošku se k tomu vracet. Daniel se ptá, pěkné ráno, co je to za položku preferred and address? A nevím přesně, na co narážíte, ale asi možná v tom Bloombergu předpokládám preferované akcie, že to budou. No. Jak si to je teda v tom Bloombergu? Tak, dobrý den, mohl byste se prosím podívat na akcie Samsungu? Tak můžeme se podívat, co nám Samsung dělá. Trošku se to zbrchalo z těch březnových low. Jsme zhruba na polovině té ceny, kde jsme byli no, předtím, než ta korona, nebo začátky roku. Teď jsem někdy četl, že Samsung dostal nějakou velkou zakázku, že někdo u něho začal vyrábět své čipy místo TSMC, ale teď si nevím, kdo to byl. No, a každopádně, když se podíváme na čísla. Tak to je samozřejmě velká společnost. Je to v dolarech, je. 197 miliard tržby. Tak je to v dolarech? No. 197 miliard dolarů tržby. 16 miliard dolarů zisk. 20,
29 miliard se očekává v těch dalších letech. V těch předchozích zisky byly 30 miliard. Obří cash flow, free cash flow. Jo. Valuace poměrně nízká, řekl bych. Ale je to dáno tím, že jim nějak výrazně nerostou tržby. Poměrně nízká v přepočtu na to, co by měli dělat v těch nadcházejících letech. Velmi nízká v přepočtu na to, co dělali v tom roce 2018, a to byla zjevně nějaká výjimka. To je taký třeba 11, 12 násobek price earnings, price free cash flow. To je docela v pohodě. Zdravím. Co říkáte na nejčerstvější spekulace, že SoftBank chce prodat ARM Apple nebo Nvidia? Dlouho jim ten ARM nevydržel, když ho koupili v roce 2016 za 32 dolarů. Mohl byste prosím na Bloombergu vyhledat nějaké jejich čísla, když ARM jako subsidiár je víc méně neviditelný? No, zajímavé, že to chtějí znovu prodat. To by mimochodem říká něco o tom, že prostě nevím, no, nemám rád tenhle ten styl úplně u těle těch velkých společností. Já si myslím, že oni se možná trošku zalekli toho RISC-V, jo. Jestli třeba se nebojí toho, že přece jenom ARM měl monopol, teď najednou ne, ale teď začíná se trošku prosazovat ten RISC-V, takže možná tohle je důvod. Jinak se nepletu, Apple o to nemá úplně zájem, on se spekulovalo, ale mám pocit, že Apple už se někde vyjádřil, jestli, ne, se to myslím viděl na Bloombergu. Já vím teda Nvidia, to vním poprvé, že by tam mohl být nějaký zájem od nich. Jinak SoftBank, když se podíváme. Měli katastrofální rok naprosto. Ta impoze WeWork a následně záchrana od SoftBank, tak ta je jako hodně. Poškodila Uberu, se taky úplně nedařilo od toho IPO. Takže dost hrůza ten minulý rok, a když se na ty segmenty, kolik jim dělají ty. ARM jim dělá jako nějak 1,8 miliardy dolarů. Takže zároveň jsem se vás chtěl už delší dobu zeptat na váš názor ohledem Xilinx, kterých akcie vlastním a z profesionální hlediska rozumím produktům, které vyrábějí. Je to semiconductors a v podstatě vyrábějí programovatelné hradlové polia, FPGA, jo, to vím, co je, které se využívají všude možně, ale především PlayStations. Jasně, jejich Edge je technologie, kterou má pouze pár společností na světě, Intel po akvizici Altera, Achronix, Microchip po akvizici Microsemi, Lattice Semi, tak vůbec neznám tyhle společnosti. Okrem base stations jsou hodně využívány i v datových centrách AWS, Amazonu a nejméně a taky v trénovaní neuronových sítí. Já se omlouvám, to začnu tak pomalu, se snažím překládat do češtiny. Do 2019 měli výrazný růst, ale díky Trumpovi a jeho obchodné válce a šikanování Huawei dost utrpěli. Xilinx má být pravděpodobně významným dodavatelem silikonu pro 5G sítě. Tohle je super dotaz, Martina, děkuji za to. Hrozně se mi líbí, že jste takhle rozepsal, protože já tu firmu neznám, ale teď jste mi to v podstatě jako vysvětlil, takže perfektní. Tak víc takových dotazů bych chtěl. Pojďme se na to podívat, no, já to zní tímto zajímavě. Xelonaxo. Já se mě docela mám rád, jako ty společnosti, které jsou třeba na tom špatně kvůli té obchodní válce a těm jako sporům mezi Amerikou a Čínou, tak jak jsou oceněni. Takže mám tam roční, takže 3 miliardy tržby, nějakých 800 milionů docela stabilně generují v net income, o něco vyšší free cash flow. Firma vypadá zdravě. Růst tam asi nějaký je, když teď v tom roce 2021 to bude, nebo v tom aktuálním roce to bude horší.
ale pravděpodobně tam ten růst bude vzhledem té technologii, které se pohybují. Takže řekněme, že se můžeme bavit asi v pohodě o nějakém tom růstu 5 až 10% snad do budoucna. A tím pádem se bavíme o nějakém 25-násobku price to free cash flow a kolik to bude, nějaký třeba 30-násobek price to earnings. To je asi OK cena, jo. Není to nějak extra levné. Pokud by se jim dařilo růst o nějakých těch 5-10%, tak ten 30-násobek je nějaký možná ten horní limit té OK ceny, jestli to můžu nazvat. Ale proč ne? Že by to bylo hezčí, kdyby to bylo 20 násobek price earnings. Ale ta historie ukazuje, že asi jako ta firma ví, co dělá. Možná si to hodím na watchlist a kdyby tam byl nějaký větší propad kvůli nějakým dalším zprávám ohledně toho Huawei a tak dále, to by se na to možná trošku zaměřil. Protože já tenhle ten sektor docela mám rád, jsem semiconductor, chci v tom, jako, je to část mého portfolia, která je docela zajímavá a nemám problém prostě v těch společnostech v tomhle tom sektoru trošičku jako více ještě navyšovat ty pozice, pokud tam bude správná cena. Takže proč ne? Já jsem to neznal, tohleto společnost a dám si to určitě do watchlistu. Či si o tom něco načtu do budoucna. Jo, tohle není úplně asi cena jako ideální pro mě, ale ono se klidně může změnit v budoucnu. Takže zajímavý. Jo, jinak víc vám k tomu asi neřeknu, vy o tom víte víc než já o té společnosti. A jenom se tak dívám prostě na tu valuaci, že tam asi nevidím nějaký velký problém, když se na tu bilanci. Tam tyhle ty firmy jsou všechny zdravé, takže tam taky asi nic moc nebude. No, celkové aktiva 4 miliardy, oni jsou aktiv asset light většinou tyhle ty firmy. Když měli toho dluhu, vůbec jsem se ani nepodíval. Ano, to je v pohodě, 2 miliardy dluh. Ne, cash vlastně, miliarda dluh, takže to je úplně bez problémů. Jo, tady není žádný asi problém velký. Jo, zajímavé by mě, co to vede za lidi. Poslechnout si třeba pár earnings callů, něco o té firmě určitě by stálo za to. Super, děkuji za to. Zajímavý dotaz. Moc se mi líbí. Tak, dobrý den, jak vidíte titul Intel v vašem portfoliu do budoucna? Změnil jste názor nebo je na neměný, ale bude jedna z největších pozic v vašem portfoliu? Tak je to jedna z větších pozic, ne z největších, ty největší jsou ty taky, ale je to jedna z větších a já jsem jako extrémně spokojený s tím, jak se mi to portfolio zachovalo v ten pátek, kdy Intel teda samozřejmě s tím výsledkem Intelu spokojený nejsem. Respektive takový to propadlo nějaký 17% snad, je to co. Ale no, Intel měl katastrofální seanci. Já si myslím, že ten výprodej byl trošku přehnaný, jo, vzhledem k tomu, co reportovali. Ale budiš, prostě zpoždění v těch 7 nanometrech už po několikáté s tím 10 nanometry měli taky problém. Prostě Intel má jednoznačně problém v tom výrobním procesu, mají nízký yield, prostě nejsou schopni ty procesory vyrábět tak, aby měli málo zmetků a bylo to profitabilní. Takže tohle je zjevně v těch jejich fabrikách prostě dlouhodobější problém. A to ten komentář odstartoval ty spekulace nad tím, že prostě, že jo, ty spekulace už takové byly, že Intel prostě problém začíná ztrácet, není schopen inovovat a tohle to ten sentiment pouze potvrdilo. Takže v tomhletom hledisku nic jako příznivého, ale mě to úplně krásně vykompenzovala ta pozice v AMD, která rostla 6,5%, takže já jsem se snažil sázet právě, ta moje pozice v Intelu byla taková, že jo, velmi levná, velmi dobrá společnost, která má problémy, je sázka na to, že do budoucna ty problémy dokážou vyřešit. Jo. Já se to pořád myslím, že to dokážou vyřešit, ale chtěl jsem být v tom semiconductor sektoru jako takovém, nechtěl jsem úplně se spolehat na Intel, protože jsou tam i další skvělé firmy, takže jsem šel taky do toho AMDčka, abych v tom sektoru byl trošičku jako více ze široka a to se mi teď strašně vyplatilo, protože ta pozice Intel byla o něco větší než AMD, takže ta ztráta ve finále v net jako tam nějaká byla, ale nebyla moc velká. No a teďka díky tomu, jak se Intel propadlo, to AMD rostlo, tak pořád je ten Intel trochu větší, ale už to skoro není ani tak moc. Jo. Už jsou skoro na, já nevím, třeba nějakých 90% AMDčka, 100% Intel nebo 85%. Takže v tomhle ohledu
to portfolio funguje velmi dobře u těch semiconductors a nebudu to měnit a určitě nebudu jim to prodávat. Jo. Já vím, že nejsem schopen odhadnout vůbec to, jestli to ten Intel do budoucna dá, jakým způsobem to se budou vyvíjet. Já vím, že tam pracují skvělí inženýři. Teď tam přišel ten Keller, nebo jak se jmenuje, Jim Keller, a ještě ten člověk, co dělal ty grafiky ježišmarja, on byl v AMD nebo v Nvidia, teď si za boha nemůžu vzpomínat, ale to jsou dvě, jako dva top lidi a to všechno má Intel, takže já vím, že tam jsou skvělí lidi, že se tam něco děje, jo, ty procesy, jestli se jim podaří si dokonale nebo neuvidíme, uvažuje se o tom, že Intel by mohl třeba dělat nějaké zakázky pro TSMC, že by prostě mohl začít vyrábět nebo přenechat tu výrobu TSMC, což je dřív jako to vůbec nemyslitelné, ale já si myslím, že se z těch problémů jim podaří dostat, ale i kdyby ne, tak v podstatě ta druhá část, nebo ta druhá noha toho portfolia, teď třeba v tom AMD, možná do budoucna ještě něco v TSMC a v dalších těch společnostech, možná ještě budu trošku rozšiřovat, tak ta impulze Intelu teoreticky měla pomoci těmhle společnostem, které v tom portfoliu buď to mám, nebo budu mít třeba do budoucna a nemělo by to zase až tak moc i ovlivnit. Jo. Takže já jsem velmi bullish na ten semiconductor sektor, ale nechci úplně prostě sázet na jednu společnost, protože prostě já do toho tak moc nevidím, nerozumím tomu až tak moc, je to moc těžká problematika na to, abych to byl schopný nějak vyhodnotit, takže chci zůstat rozkročený prostě v tom sektoru a s tím jsem jako velmi komfortní, jo, s tímhle, takže jinak samozřejmě jako v nějaké navyšování pozice na Intelu, pokud by to ještě nějak více klesalo, asi bych o tom uvažoval, ten Intel je fakt levný. Když se podíváte na ty valuace, tak oni dělají 20 miliard, nebo dělali 20 miliard, OK, řekněme, že budou třeba nějakých 15, ať budeme konzervativní, 15 až 17 miliard při valuaci nějakých 215, což je moc fajn. No, net income 20 miliard mají, takže to se bavíme o nějakých 11, 12 price to earnings, price to free cash flow. Teď je to dobrá cena. Já jsem tam, mám pocit za 47 v průměru, takže kdyby to šlo víc třeba, já se pod těch 47, nějakých 42 třeba a něco takového, tak možná bych tam tu pozici se rozhodl ještě trošku jako navýšit, ale zatím ne, zatím ta cena není úplně. Tady jsem to už nakupoval na těchto volocích, takže nemám teďka důvod to úplně přikupovat. No uvidíme, je to zajímavé, je to zajímavé a mají problémy a bude strašně zajímavé stavit, jak se jim s tím podaří vypořádat, ale jinak oni nežijou, oni to je pořád je to obrovská společnost, když se podíváte, tak oni nežijou jenom z těch consumer processors. Když se podíváme segmenty, jaké mají. A oni mají teďka, mám pocit, se hodně zaměřují na ty Internet of Things, to jim docela pěkně roste. No. A data centra taky jsou zatím docela silná. A uvidíme. Jo. Těžko odhadovat. Jo. Já do toho zase až tak nevidím, nebo nejsem zdaleka takový odborník, takže držím se v tom sektoru jako takovém. Tak, a co tam máme dál? Zdravím vás, poslední, jo, další otázka z Intelu. Poslední pátek Intel propadlo 16%, naopak AMD rostlo 16%, podobně TSM o 10%. Pokud mě graf neklame, tak Intel má momentálně nejnižší PE od roku 2012, což může být zajímavá příležitost na nákup. Viděli byste se, prosím, pozřít blíže na čísla? Jo, tak to už jsem tady tak nějak řešil. Já s váma víceméně souhlasím, jo. Ale říkám, prosím, v momentě, kdy teď někdo chce nakupovat Intel, tak si musí odpovědět na tu otázku, jestli, že jo, teď ten sentiment vůči němu je extrémně negativní. Jo. A ta sázka na ten Intel, na těch nízkých cenách je prostě sázkou na to, že se jim tu situaci podaří vyřešit. Jo. A otázkou je, ano nebo ne, prostě to je ta klíčová věc. Jo. Já se domnívám, že ano, ale domnívám se pouze na základě, ne že bych jak odborně do toho viděl, jako zhruba tuším prostě, ale jako to je jako extrémně komplikovaná záležitost, to nějak predikovat do budoucna, je to skoro ani možné jako pro mě. Ale čistě nějaká setrvačnost z toho, že je to velká společnost, má tam kvalitní lidi, prostě ví, že ten problém tam existuje, snaží se ho nějakým způsobem řešit, řeší ho delší dobu, zatím se jim to úplně nedaří vyřešit, ale
Oni mají čas na to, aby to vyřešili, mají peníze, prostě oni mají kapitál, na, aby byli schopni tuto tu otázku nějakým způsobem jako rozseknout, aby ta výroba, aby se tu výrobu podařilo do budoucna nahodit. Jestli budou mít rok, dva, nějaké přechodné období, které pro ně bude problematické, budíš, ale to je něco, co jsou schopni přežít, jako, bez problémů v podstatě. Takže uvidíme, no, uvidíme. A na tohle si musíte odpovědět, prostě pokud se do Intelu jít, jinak levný určitě je. To je jedna z těch velmi levných společností. Tak, dobré ráno, Jardo. Existují na akciovém trhu také zaužívané poznatky, jak v maloobchodě, že se hovoří o tom, že leden je například v tržbách nejslabší, a za to prosinec je top za rok, a že léto je kurková sezona. Tak jo, vím, kam tím směřujete. Já si myslím, že ne. Jo, já jako jsou také ty stupidní prostě porčekadla jako sell in May, go away, nebo něco takového, jo, že v květnu častěji ty indexy padají. Já bych tohle vůbec neřešil, prosím vás. Jo. A opravdu ten rok je každý jiný a já tomuhle osobně nevěnuji absolutně žádnou pozornost. Jo. Kdyby nějaké takovéhle pravidla existovaly, tak už jsou dávno využívána a tím pádem existovat nebudou. Jo. Takže já o ničem osobně nevím a vůbec jako tyhle pravidla vozovka na těch akciových trzích neřeším. Tak, to byl poslední dotaz, takže děkuji za ně a samozřejmě pište pod mým dnešním ranním komentářem a já se na vaše dotazy podívám zase zítra ráno. Takže děkuji za pozornost, mějte se hezky a zase zítra naslyšenou.